Milo pracuje. Poď, poď. Milo vícúderu. Milo máš áno. Milo za jeden. Poď. Poď. Hezký výraz. Uvieri, poď, poukej Milo. Áno. Výkej. Áno. Áno. Tvoj zápas, poď, ďalej. Poď, Milo. Áno. Poď, Milo. Jo. Jo, zaber, zaber. Výborne. Poď, Milo. Tvoj zápas, ďalej. Výborne, áno. Zolaj. Poď, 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 poď. Áno. Daj ono. Milo vícúderu, výborne. Dojdi si k nemu, výborne. Poď, poď. Netlač ho do toho rohu a dobí ho. Výborně, znova. Jeď, pojď Milo. Vešel si ho, dělej. Cuderu, na to čekáš. Dojdi si pro mě, pojď, pojď. To je ono. Znova. Jeď. Milo, dělej. Milo, pojď. Zaber, zrychlej. Dělej. Dobí ho. Vy Cuderu. To je ono. Pokračuj. Pěkně. To je ono. Pojď. Pěkně o to. Bouchej, to je ono. To je ono. To je ono. To je ono, pěkně, do strany. A bouchej. Pojď, přední rukou. O to. Pojď. Pojď. Víc úderů. Zaber!